Zdravím vás, za mikrofonem je Xaver a já vás vítám u 62. dílu ze série Xaver hraje Minecraft. A dneska se vrhneme na něco trošku designovějšího a to je to, že ten včelí úl, co jsem tady nedávno stavěl, se mi tady popravdě nelíbí. Myslím si, že je stavba dobrá a myslím si, že už máme jako z něho dost surovin, koukneme na to. A docela by jsem to chtěl trošku schovaný, nebo trošku jinak to udělat. Jo, a jak vidíte, jako pláství máme fakt jako strašně moc, těch z těch taky. Takže si myslím, že je to úplně v pohodě. Tady koukám akorát ty lahvičky. Nevím, jestli to chci úplně dneska bořit. Hleďme, co ty nám nabízíš? Něco zajímavého, kapradina. Ale díky. Jo, let taky bych si měl pořídit, než přijde ten Nether update. Takže já tady ještě teda doběhnu s lahvičkama. Doufám, že jste nic neviděli. Nevracejte se tam. Nechte se překvapit. A já si tady vezmu teda lahvičky. Těhán z těch bude potřeba trošku víc. A jedem. No jo, pěkný. Tady to je taky hodně slušně, jak jsme na tom s těma lahvičkama. Jo, tady je docela problém, že když nejsou plní, tak to pak dělá strašný bordel, už se mi to tady taky stalo. Já to stojí pak v pohodě. Takže jo, takže už tam jenom takhle naházejí ty lahvičky, tady já si vezmu zbytek lahviček. Tady hodím zbytek lahviček a taky jezdí. Tak a teďka vám ukážu teda jednu novinku, co jsem tady vytvořil. Já tady jenom teda doběhnu takhle, ať tam nic nevidíte. A teda udělal jsem tady trošku jsem tady rozšířil takhle tu hlínu, ještě nevím, jestli bych to třeba nechtěl jakoby spíš zakulatit, ale to mi to přišlo docela hezky jako ten výřez, že i ty schody tady jsou furt ještě tak jako dobrý, hlavně se nám tady zvětšil prostor. Takže můžeme si tady udělat nějaký chillovací místečko, což je fajn. Rozumě pak ten i bambus půjde pryč. Bambus si bych chtěl přemístit ze sugarcane a dolů. Tak jak máme ty farmy a tady chci mít takový přístup do těch na farmy, kde budou jak ty včely, tak tam budou jakoby všechny farmy i s vesničanama. Proto se to snažím dostat trošku dál. A chci to mít takhle hezky tady v podzemí. Takže šup takhle dolů. No, jak vidíte, cestičku mám furt z toho. A tady už to začínám dávat do andezitu. A dnešním úkolem bude tohle to všechno tak nějak vykopat. Já jsem tady tak jako na streamu, to si můžete určitě podívat, byl stream. Takže jsme tady tak jako procházeli, kde co všechno jako může být. A myslím si, že to dneska nemám šanci jako udělat, je středa večer a rád bych ve čtvrtek vydal Minecraft a asi se mi začíná trošku líbit myšlenka a la Pedro. Já nemám ale sekirku, mám sekirku aspoň. Že Pedro si řekne, hele, chci natáčet hodinu a budu tady dělat tak hodinu, dvě něco a bude z toho jeden regulární díl. A proč já bych tady měl dělat 6 hodin jako nějakou práci a bylo z toho 20-minutový video. Ano, tohle by jsem chtěl skopnout, to si teďka skopnu asi za kamerou u televize a ve čtvrtek to zkusím dotočit, ale v dnešní díl bude takový trošku kratší, tohle asi nebudu dělat ani timelapsové. Už takhle tady povídám 5 minut a vysvětlu, co vlastně budu a nebudu dělat. A když už jsem zmínil Pedra, tak je jasný, že jsem se inspiroval hodně Pedrem, že až to vykopu, budu vědět, kde jaký budu mít třeba zdi, tak pak jako navrhneme. Nemám toho místa tolik, takže to budou různý takový buňky asi a chci to pak mít zavřený asi sklem. Uvidíme a budou nám tam lítat ty včeličky, no. Uvidíme, jak nám to dopadne, tady jsem se docela jako dlouhá buňka, tak jako třeba by to nějak šlo vymyslet, tam až nechci, chci jít tady. Tak uvidíme, no nic, já to asi nebudu okecávat. Já se na to asi tak nějak jako vrhnu, aby jsme věděli aspoň velikostně, jak jsme na tom. Koukám, že jídlo jsem si nevzal, ale to nevadí, já si pak pro něj doběhnu, protože mám teďka zaplý i příšery, což u mě není obvyklý. A budu tady.
tady takhle uprostřed a uděláme střih, jak to bude vykopaný. A je to, zabralo mi to trošku víc času, než jsem čekal. Nakonec se mi to nelíbilo, jsem to ještě takhle rozšířil a design jako takovej si chci nechat buď do dalšího dílu, anebo spíš na stream. A v příštím dílu bych možná vyřešil funkční stránku. A v dnešním díle už bych se jenom chtěl, protože ono se to nezdá. Ale ono už je ve čtvrtek zase večer a potřeboval by to i dneska vyšlo. A natáčel jsem strašně dlouho. Já jsem si nechal zapnout nahrávání, tak než to skolabovalo, tak jsem natočil asi 4 hodiny hraní, jo. Takže je to fakt jako masakr. A mám tady připravený, tady mám takhle 4 buňky. Já koukám, jestli mám vůbec jako dost, jestli ještě nerozmnožím ty včely. Tady asi bych dal pak nějakou fakt jako stěnu nebo klidně dvojitý sklo. To vymyslím. Takže máme 4 buňky, 3 buňky a 4 buňky. Takže 8, 11. Je škoda, že tady taky nejsou 4, že by to bylo aspoň pěkný sudý číslo. Ale nevadí. A mám to teda vymyšlený tak, že tady přijdu. Tady bude jedna. Takhle 4 farmičky. Tohle všechno bych chtěl mít asi prosklený. Další farmičky a další farmičky. Jo? Takhle bych tady mohl chodit. Tady takhle tohle budou zdi. Jo? Jak říkám, designování bude až potom. A teďka si musíme říct, co tady všechno chci mít za to a ještě musíme vymyslet mechanismus. Jo, a to jsem chtěl právě, že čekat takhle tady do videa. A ten mechanismus musíme vymyslet tady takovejhle, že tohle to půjde o 2 bloky dolů. Ale to opravdu asi taky nechám na streamu, to jenom... Musím mohu vzít ten menší asi jenom. Jo, a je fajn, že jsou vdělený, že trošku budou jako od sebe. Tak, tady takhle teda to vykopnu 2 bloky dolů. Doufám, že tady ještě něco nenarazím, že tady není nějaký překvápko. Takže já nevím, jestli ten sem díl fakt jako neudělat kratší, protože tady koukat, jak tady někdo kope, není asi úplně zábavný, takže možná já to asi střihnu, že já si tady to všechno vykopu, připravím si to, donesu si tady nějaký redstone, nějaký kole, nějaký vozíky a jenom si tady uděláme první systém, který pak asi namnožím do dalších buněk, který už nebudu točit, to už si pak nechám fakt jako za kamerou. Takže já se ozvu ve střihu. Hohoho, tak pozor. Pozor, pozor. Tady máme něco nečekaného. Tady máme spawner na zombíky. A neobně... Ježný dotek, no to parádička. Tak tady to, co jsme teda nečekali, takže já tady mám ještě spawner teda na zombíky. A to je teďka docela i pro mě problém. Takže bych to chtěl třeba využít, ale... Oni se budou spawnovat nahoře a budou mi děsit vesničany. Sakra. Když pak mi můžete i říct, jestli můžu nějak přenést spawner. A nebo jestli ho fakt budu muset likvidovat. Nebo jestli mi ho dovolíte word editem přesunout někam kus dál. Tady jako to očividně nemám zmáknutý. Jako spawner na zombíky najdeme jako relativně snadno a často, že jo. Ale když je takhle jako u baráku, bylo by to super. No nic no, takže tady si vezmeme ještě tu. Já když jsem kopal, takhle jsem si říkal, sakra, tady bude nějaký překvápku, tak doufám, že to nebude nic vážného. A je. Takže já jdu kopat teda dál, já jsem moc daleko nepostoupil, já jsem fakt jenom odkopal první vrstvu a teďka jsem chtěl skopat tohle a vidím, že tady mám takovýhle problém. Takže kopu dál a ozvu se, aby mi, když pak napište do komentářů, jestli si to můžu nějak přenést, anebo jestli ho tam budu muset zlikvidovat, zabezpečit, anebo jestli můžu udělat formu, aby padali pod to, jenže to si úplně s ničím ten raid, že oni můžou nahoře a dole. No nic, já jdu kopat a ozvu se, až tady budu připravený koleje. Tak samozřejmě, že jsem to měl špatně, vykopal jsem si to o dvě, o jeden blok jako i víc, že jo. Já jsem tady chtěl jít o 2 bloky dolů. Ale o 2 bloky od tohohle, že jo, jinak je to blok od toho. Tady to mám jinak takhle připravený, můžem to i odzkoušet, jestli to jezdí, ale to už by mělo být všechno tak, jak má. A jestli to i vyhazuje, jestli náhodou to třeba neblokují tyhle sty.
jestli to třeba nemá být ještě jeden blok od toho, tak to jen tak jako odzkoušíme, jezdí to. Tak, tady takhle si uděláme to, to políčko řekněme, tady takhle bude to pole. My nemáme hlínu. Já trpím na nedostatek hlíny. Sakra, to je nějaký hodně divný. Tak, teďka už ji zmotikovávat nebudu, ale tak vy dokážete, vy si určitě představíte, co na tom má být, že na tom budeme chodit vesničan, bude pěstovat. A tady bude takhle úl, že jo, takže ten včelka tady bude lítat tady k jedné kytce, takže bude prolítávat, urychlovat to, takže vesničan může sklízet rychlejc. Tak koukneme se jenom, co tady máme v těch hoprech, nebo ho z hopru to vytáhne. Přilezly loučky, takže očividně to i funguje. Takže jenom teďka, když tady nahážu takové čtyři ty, šup, vcuclu ho to. A za chvilku sem dotečou. Nevím, proč to dotýká tak pomalu. Ale něco na tom jako bude. A to je jedna ještě z věcí, na kterou se chci trošku zamyslet, jestli to tak jako nechám. Ještě tady určitě budou další. Jinak tady takhle jsou připravený samozřejmě torčky, takhle to vypadá a já už na to pak jenom hodím takhle tu podlahu, jo. Tady jsem to nechal schválně odkrytý, ať vidíte, co tady mám. Jak to mám připravený. Vždycky se to o tu jednu zeď odrazí, takhle to jede šnekem do toho a odrazí se to tamhle. Ještě přemýšlím, jestli třeba nechci jenom dva vozíky, že by ještě tady vzal jednu nebo dvě otáčky sem a tady z tohohle taky jednu, že by je jenom dva, že jestli to není zbytečný, jako, že to je krátký docela. Že ten vozík to stihne vůbec všechno po těch vesničanech. Že možná každý vozík je jako entita, že to bude méně lagovat. To možná i tak jako udělám, že to ještě natáhnu. Až tady budou dva vozíky. A tady to pak budou ty, tady jsou to, vlastně to je nejmenší, že to jsou jenom tři místa. A tady by budou ten z ty dvě štreky obsluhovat jeden vozík. Což je jeden vozík a tady by to ty dva štrávky obsluhovat druhý vozík. Si myslím, že to by mohlo být v pohodě. Tady taky, jediný, kde to možná bude fakt trošku dělat jako problém, tak je tady, takže tady je to asi nejdelší. No nic, a to je asi tak jako víceméně všechno, já si myslím, že to tak jako je a do příště už si tady jako připravím tyhle ty věci a budeme designovat, přineseme si tady včelky a víceméně ten úl bude muset dostat sem. Ještě tak nad tím přemýšlím 4, 8, 11, máme 11, máme ještě někde ty včelky, nebo kolik jich máme vůbec. Ale doufám, že jich máme víc, jak 12, že jich máme 12, je to tak, ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, máme jich 12, takže ještě jedna nám zbyde záložní. Třeba na rozmnožování včel nebo něče takového. Takže úplně v pohodě. Vyšlo to pěkně a jak říkám, aspoň to zbyde na rozmnožování včel. Jeden úl, takže můžeme si jeden nechat v zásobě. Ještě přemýšlím, jestli těch hoprů není jako moc. Jestli neuděláš vždycky ještě plivátko a vodovodní dopravník potom, že tady budou vesničani, vozíky, hopry, aby se tady to místo fakt jako nelagovalo. Takže ještě uvidíme. Uvidíme, jestli náhodou třeba neudělám i ten svod dolů. Myslím, že i dokonce i Pedro, že to mě jenom svod dolů a vždycky jako šup do vodovodního dopravníku. A ten měl asi ale na každý ten štráfek jako jenom jeden ze sběrač, já mám koukám jako vycucávat, že takhle jich víc, ale to asi je jedno. Nebo případně můžu tady udělat takhle dva za sebou, že to rychleji vysajou ten vozík a pak to jenom vyplivnout a tady pod tím udělat takhle vodu. Někde vyplivovač nahoru a do skladiště. No nic, já si myslím, že stejně i natáčím docela dlouho, že se to nezdá. Takže já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tady moje příprava na multifarmu líbila. Ještě si rozmyslím, kam co budeme dávat, že jo, mrkve, brambory, víty a co tam ještě je, řepa. Ale asi nic z toho víc nebude. Takže asi tady ten si tři bude jenom třeba jenom na obilí a tam třeba brambory. Ne, brambory. Brambory a řepa sem a tam to bude jenom na mrkve, takže mrkve si myslím, že mají víc využití.
že mrkve můžou být trošku víc. No a to je asi všechno, já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalších videí, takže zatím čau čau. But they won't keep us out of sight. We're all